Co to tu je, děcka? No? Co to je, Debínko, co to tady je? Je tady botička, podívej se. Co to je? No, prdínku, co to máš? Máš tam slepičku? Tesínko, co tam je? No jo, je tam. No ano. Co to tam je? Childy, co ty tam děláš? Proč nejdeš do vodičky? Co, Childinko? No? Co tam sedíš, ležíš? No, podívej se, děcka jsou tady ve vodičce. No, jak je bezvadně. Ty jsi děcka, že jo? No, vodička je tady. Vy, Debí. Debule, co tam máš? No, co tam máš, Debínko? Máš tam slepičku? Máš tam slepičku, Debí? Je tam slepička. No je, to víte, že jo? No ano, no je tam. No jo, Debínko. A Tesínka je ve vodičce, vy se chci. Co to máš, Pupčo? Ty si neseš Pipinku? Pupinku, ty jsi to ukradla. No? Co tam máš, Debí? Tesule, co to máš? Co to je, Tesínko? No, co to je? Tam panáček, viď? To je bezvadné, že děcka? Taková vodička. To je žužo. Prďo, dejte sem domů zpátky slepičku. Dejte mi tu slepičku, honem. Máš Pipinku? Máš, no? Má Pipinku, prdínek, ano. Tak, odnes si Pipinku, no. Odnes, máš Pipinku. Čilduše. No pojď honem. Čildy, pojď do vodičky. No pojď honem, ty zbabělče, do vodičky. Čildy, no honem. No vidíš to, zlatíčko moje, no pojď honem, pojď se trošku osvěžit, Ježišmarja, dubko moje. Tak, podívej se. No vidíš to, to je žužo. Kam už utíkáš? Čilduše, ty dubko jedna. No, jestli jeli to.